Někteří mekaři považují duhové kolečko neboli plážový míč za kolečko smrti. To ovšem neodpovídá modré obrazovce smrti ve Windows, ale přesýpacím hodinám. Na macOS X ho uvidíte obvykle při startu programu nebo systému a při swapování. Právě při swapování neznamená ani tak žádnou smrt, jako jenom požadavek chci víc RAM. Toto kolečko se od instalace Leopardu velmi často objevuje na našem bílém iMacu, který už je 2 roky starý a má z výroby 1 GB operační paměti. Dnes do něj teda doplníme tuto 2 GB kartu. Jako před každým jiným zásahem počítač nejlépe zálohujeme, vypneme a počítač odpojíme. Tohle taky nepotřebuje. Počítač položíme monitorem na nějaký látkový povrch, tak aby se nepoškrábal. Podle návodu teď máme použít šroubovák Philips číslo 2. Podle šroubku to teda vypadá, že jde o normální křížový. Teď tu máme 2 512 MB velké karty, takže jednu vyndáme. Tak. Dokonce i k ramce dostanete nějaký návod. Že kartu otočíme tak, aby výřez směřoval, aby byl na levé části. Můžeme počítač opět zapnout. Ramka je tady 2,5 GB.
2 GB plus 512. Takže RAMka je úspěšně nainstalovaná.